Svaz zahrádkářů Neplachovice si pro své členy připravil venkovní letní posezení. Ani letos se nezapomnělo na bohaté občerstvení, které je zárukou dobré nálady. Bližší informace nám podá předseda Svazu zahrádkářů pan Jirka Vertych. Tato akce se dělá vlastně každoročně, protože celou tu naši činnost roční zhrneme do takového příjemného odpoledního posezení, když se dáme nějaké takové to občerstvení, tradiční, nějaké to koleno a něco tekutého s pěnou. A zhodnotíme tak trošičku individuálně ten rok, jestli nebo to pololetí, jestli se vydařilo, nevydařilo, případně náměty do příštího roku a tak dále. Trošku s náma zamíchalo prostě opatření, nebo zamíchala opatření, která byla stanovena vlastně díky tomu koronaviru, ale doufejme, že to bude lepší a lepší a uvolněné natolik, že ty naše další plánované akce budou probíhat tak, jak jsme si je naplánovali a bez nějakých větších problémů. Vzpomenete si z patra, kolik členů organizace má a co je naplní vaší celoroční práce? Takže členů je nás v průměru dlouhodobě je to 70 členů v organizaci. Jinak naplní je to vlastně, začínáme klasicky schůzovací činností, že to jako každým rokem, pak dáme plesovou sezonu, jeden ples teda zahrádkářský. Dále je to přednáška, ty jsou taky tradiční od března do května tak nějak a pak už probíhají třeba zájezdy na nějaké zahrádkářské výstavy a tak dále, že? Nebo nákup nějakých takových těch zemědělských potřeb a nebo zahradnických potřeb. No a pak jsou prázdniny, to se dělá nějaký takový úklid většinou tady a příprava na nějaké podobné akce, jako je ta dnešní. No a pak to pokračuje například štrůdlováním na podzim, dalším úklidem. V září zahajujeme moštování, to moštování je taky asi dvouměsíční činnost. No a pomalinku se odebíráme zase ke konci roku a k nějakému tomu hodnocení. A něco bližšího k letošnímu moštování nám můžete říct? No pravděpodobný začátek bude 6. září a budeme nahušťovat moštování možná do jednoho dne v týdnu, to znamená od rána až do večera kvůli velké spotřebě vody. Protože mytí této linky nové, kterou máme, tak vyžaduje velkou spotřebu vody. A myslím si, že by to mohlo být i rozumné. Už loni díky tomu covidu jsme zahájili objednávky na moštování. Já myslím, že těm našim zákazníkům se to líbilo, protože přejí na čas a byli odbaveni i v tuto dobu přibližně. Takže v tom zkusíme pokračovat. Případně nějaké námitky, pokud teda bude větší množství moštování. I když ten letošní rok je možná, zdá se mi, trošku slabší, jak ten loňský, ale uvidíme, co bude. Láďa prý dostane jenom chleba. Já jsem dostal chleba.